Ahoj, já jsem Iáček 352 z kanálu HGM.cz a já vás po dlouhé době vítám u dalšího let's play z Minecraft Hardcore. Opravdu už hodně dlouho nevyšel díl z Minecraftu Hardcore modu. Já se to omlouvám, ale prostě nějak jsem buď na to zapomněl, a nebo když jsem se na to vzpomněl, jak jsem prostě měl chuť na začít něco jiného a tak dále. Ale konečně jsem se k tomu vrátil, takže máte tady další díl. No a v posledním díle jsme byli těžit. A ale tady ještě uhlí. Tady jsme byli těžit, takže dneska už těžit nepůjdeme, jenom tady vemu ještě to uhlí. Ať už tady na mě tak smutně koukalo. Hop. A půjdeme domů, teda já doufám, že domů trefím, že to je snad měsíc možná, co jsem to nenatáčel. Nevím, se schválně podívám potom, jak dlouho jsem to natáčel a typuju to na takový měsíc určitě. Tak, ještě tady jenom tady, dobrý, tak můžeme jít. Kolepa čeho máme? Tak, uhlí ho je dost, železa tak a půl. Lapisu máme hodně, redstone tady je 60, ale nějak potřebovat extra nebudem. Co ještě, tady je nějaký železo. Kolepa máme kamenu, no to taky jde, dobrý. Tak jo. Tak tady vylezem nahoru, tam vím, že máme chod, tak tady vyplujem. Tak. Hop. Trošku tady také vykouknem, tak. Když vypleveme a samozřejmě pokud byste chtěli, abych tuhle tu hardcore sérii vydával častěji. A ne takhle málo kdy, tak dejte like. Můžete třeba i napsat do komentáře, že vám to líbí. A i budu se pokoušet vydávat častěji. Tak, a já teďkonc tady se nějak prokopu. Dobrý, jsme tady. Super. Tak, tady tudy jsme šli. Tudy? Tak asi tudy. Co tam je nahoře? Něco? Že tam železo, no tak. Ne, kašlem na ně. Tak, tady myslím, že jo. Dobrý, tak k tomu trefíme. Nebo, no, no. Zabijem tady toho pajdra. Ježiš, ten dělá zvuky, to je hrozný. Tak, dáme sem tarčku, když jsem sem dostal, tak jsem mu to železo. Tak, a musím se podívat odkud, protože tudy jsme teda nešli. Takže to trošku si spletli trasu. Tak, takže zpátky. A tady nahoru, aha. Tak nahoru, no. Asi tomu tak hold bude. Tak, nevidím, dobrý, už vidím. Tak, tady kam? Jdeme po torčkách, dobře, jsme někde. Tak jdeme sem. Tady by měla být někde ta velká místnost, jo, super. Ale uhlí, to si vemu. Tak a torčku dáme sem, tak. Takže super, to bychom měli. Určitě tady to máme zkoumat, jako, tady máme toho ještě dost co zkoumat. Já jsem mu ten crafting, anebo... Mám v tom něco? Ne. Já bych to tady asi i mohl nechat, já si myslím, že to tady vůbec nevadí. Tohle je crafting. Tak. Já si myslím, že to tady můžu nechat. Tak a domů se myslím, že šlo takhle tudy. Tak, já jsem tohle, žulu. Tak, hop. Mám trošku lagy, tak nebojte, není to YouTube. Já mám trošku lagy, nevím proč. Asi ten text čopek, jak dlouho nebyl načtený, ale celkově jako u... Minecraftu lagy, ale já si vím proč, to pak budu muset pořešit trošku. Ona nám prší, ach jo. A vlastně tady jsme asi ještě dešť neviděli, tak poprvé vidíme asi dešť. A jsou to docela hezky udělaný zvuky. Nevím, jestli by to, nevím jak vy to slyšíte, ale docela jsou pěkně. Tady jako fakt zní, jak kdyby to kapalo na nějaký okapy nebo tak. Sice tady jako okapy nemáme, ale tak jako, víte jak to myslím. Tak napapáme se. Ty lagy mě fakt štvou, fakt by se to mohlo zvednout. No nevadí, tak jsme doma, konečně. Jo, a my to ještě máme vloženo na šlapku, tak to uděláme hnedka. Dřevo, dřevo. Musím se, jak tady bude vypadat na šlapka na zemi. Jo, má nějaká změněná texturu. Dobrý. Tak jo, takže dáme, tady dáme trošku uhlího, vypálit železo, super, takže už konečně máme zase železo. Tak. Nic z toho vypálit nemusíme. Diamanty jsme nenašli, takže, vlastně diamanty se nepálí. Tak, to tady můžeme dát dovnitř, co to je? Jo, to je učílko. A uhlí máme docela dost.
Kamenu taky, lapizu máme až moc. Dobrý, tak sekrku si vemu teda do ruky. Tak. No a co my dneska budeme dělat? Tak já bych se vyspal. Teda... Jo, máme postel, dobrý, jsem se tak, že nemáme postel. Můžeš spát jen v noci? Tohle není noc. Pane bože. No tak nic, no tak půjdeme tady dolů. A půjdeme stavět, protože já si chci postavit farmu, nějakou na obilí nebo tak něco. Takže postavíme si nějakou farmičku, no, teda. Dokonce máme i kyblíky, takže jako sice už tady máme tohle, ale... Tak, jako znáte to. Chce to pořádnou farmu. Takže. Tak já bych tady trošku skopal nejdřív. Takhle tady takhle ten kopec. Já to chci takhle někde tady v těch místech. A ten déšť mě fakt štve, jako. Mohl by být večer. Já vím, že v hardcore se modli za to, aby byl večer. To je fakt zajímavý. Tak, hop, hop. Tak. Jsem původně dneska měl v plánu, že natočím simíky. Další jako simíky trojku, další díl, že natočím. Ale nějak jsem si vzpomněl na tohle a nějak mi to přenutilo, měl jsem na tohle větší chuť. Ale nebojte, simíci budou brzo. A jo, tady náš vstup, aha, si říkám, co tady je za díru. A tak ještě to trošku skopem. Takhle ještě dvě řady, tak. No a pak jsem si řekl, udělám teda tohle. No. A právě teda uvidím, jak se vám bude tohle líbit. A buď to zařadím do aktivní nebo do občasné série. To rozřazení můžete vidět na webových stránkách, které jsou teď nově zveřejněné. Takže pokud jste ještě neviděli, tak se tam můžete kouknout. A tam je všechno napsané, jaká série je aktivní, jaká je občasná, jaká je ukončená a takový. Tak, odkaz máte v popisku videa. Tak, takže tohle bychom měli. Skopáno. No a teďko my kde uděláme tu farmu, tak asi to uděláme takhle tady. A tady skopuji ještě tohle. Tak, děláme to takhle tady. A tady zadělám takhle tu jednu jakože díru. Tak, budu potřebovat dřevo. Jo, tak. To jsme se zase nechali doma. Asi jo, no. Už tady potom taky mohu otorčkovat. Aha, my jsme si zrušili schody. Tak potěší, že jo. Že tady už to tak, jo, tam jde se tady vyskákat, hop. Jo, už přestalo pršet, hurá. Vajíčko. Vajíčko! Je, a ona je z toho slepice. Zrovna když jsem říkal, z toho slepice nebude, pane bože. No, tak my si ji chytíme potom, že jo. Není problém. No, právě spíš proto, asi budu dělat to na obilí, protože spíš to chci kvůli tomu, že jo. Tak, vememe. Máme železo, tak já už bych si udělal brnění. Přece jenom, tady jsme v tom hardcoreu. A nikdy nevíte, co na vás může vybavnout, takže... Určitě si udělám teď brnění. Normálně bych s tím tak nechvátal, ale... Jak říkám, jsme v hardcoreu a... Tady už to nemusí být tak jednoduchý. Zatím jsem se jako ještě nedostal žádný ohrožení extra. Je jako nějaký červený oči v tom. To je dobrý. Hop, hop, oho. Tak jo. Takže to si tady zase sklidíme a já budu potřebovat nejenom hodně hlíny, ale dřevo. A jakým mi to postavíme? Asi z těch břízových, viď? Jak může být břízový, takhle hnědý prostě, to nechápu. Kdo to vymyslel? Takový je pěkný, jo, ale prostě, kdo to takhle vymyslel? To nevím. Tak, dobrý, toho máme, myslím, že i dost. Tak, jdeme to tam postavit. Když asi už moc čas... Jo, jo, odpoledne, to je dobrý. A nezabít se. Hop, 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 dobrý. Tak jo, takže tady klidně dáme takhle hnedka vedle toho, to vůbec nevadí. Tak, hop, hop, aspoň to bude takový jako ukrytý ta díra, nebudem tam furt padat. Jakože mi je známo, že bychom tam furt padali. Takže, 1, 2, 3, 4. Tady bude voda. 1, 2, 3, 4. Tak, a takhle pátý. OK. Kubeliky, ne? Fakt to máme dobře. 1, 2, 3, 4. Voda, 1, 2, 3, 4. Jo, dobře. Tak jo, ano. Tak. Tak, takže tady to máme. Jak je to tady zařízení?
Já jsem to nechtěl. Tady to bude vyplněný hlínou. Tak, ještě to, tu hlínu dám i sem. Tak, a hop, hop, lup, lup. Lup, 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 lup. Tak, to bychom měli, vyplníme hlínu. Tak. Hop, hop, hop. Tak, tady to už jsou čtyři. A ještě jedna. Tak, přineseme vodu, kybličky máme, takže to je v pohodě. Teď jsem tam dal blbě. Hop. Tak, tak, tak. Ej, jo, mám hlínu, dobrý. Jsem se, že nemám hlínu, ale jsem si naštěstí bral hodně. Tak. Ej, co jsem to slyšel? Jo, to jsou ty slepice. Tak, to potom jo. Takže to bychom měli, to už roste tráva. Vidíme, jsme se měli motičku, páne bože. No, to jak asi toho sázet nemáme. A tady nám něco roste, tak to je dobrý. Počkej, v tom vodu mám. Tady vyleju. Hop. Hop. Hopla. Jo, tady bych to mohl zakrýt, to je hezký. Tak, ještě to tady takhle uděláme, jakože přírodně. Tak. Tak, já tady dobře poznat, jaká už je stojatá, jaká ne. Dobrý. Tak, dobrý. Jdeme pro motičku. Bohužel si po ní musíme zase dojít. Já už, ať už potom se tady taky postavíme někdy schody, protože les tady furt po tom žebříku jako nějaký pěkný pořádný schody nahoru. Ale protože les tady po tom žebříku to je krásný furt. Ale vybral jsem si to sám, chci bydlet nahoře. No, samozřejmě ten barák, prosím vás, tady tu kostku, co tady máme, to určitě budu taky zkrášlovat. Dělám si to mnohem hezčí. Ale tak, víte co zase. V hardcore jsou důležitější přece jenom to jídlo, než ta krása. A já jsem nevím, co jsem chtěl. Jo, motičku, hele, tady ještě jedno železo. Co? Si myslíš, že se mi schováš? Pojď sem, tak, tady uklidíme železo. A já chci tu motičku, takže si vezmeme dvě železa. Čekaj, nemám ji náhodou vyrobenou? Jo, máme tady. Super. Tutečky si vezmu do ruky. Takhle, protože to tam rovnou osvětlíme trošku. Otevři se, tak. Zkusí to tam rovnou osvětlíme. Jo, zabíj se, já jsem tam bude ten žebřík, ne? Jakože se trefím na ten žebřík, ale... Jak jste viděli, tak jsem se netrefil. Tak, hop, lup. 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 Ještě také, když mám u sebe ty dvě, tak teda mám aspoň takhle. Se to tady přece jenom nic spavnuje. Tak, motička a lup, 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 lup. Kdyby to takhle bylo jednoduchý v reálu, tak bych klidně na toho farmáře nějaký vešel. No vůbec. Stačí párkrát klikat, ani to není nějak těžký, že jo. Stačí párkrát klikat na myši. Jo, jo. Tak. OK, dobrý. Takže to bychom měli. Já si ten kyblík naplním vodou, tak chod lepší, než by se bylo prázdný kyblík, jo. Tak, tady už máme něco i vyrostlýho. Tak to je jenom dobře. To zbytek, co tady už roste, to tady nechám určitě. Protože to vůbec nepřekáží, jo. Když máš to vyroste, protože stejně jsem z toho krát získal jedno semínko. Tak, čekaj, to si tady přesadíme. Tak, super, takže farmu bychom, dalo by se říct, jakože měli. Tady to potom i udupem, nebo to udupeme rovnou. Čekaj, to by mělo jít polejt, ne? Ještě to poleju. Čekaj, ale zase v tom, aby, v tom případě, aby se neponičilo tohle. Tak, když to poleju. Ne jo, a to jsem myslel, že se zničí, no. A tak na to můžeme položit bloky a je to. Myslím, že je rychlejší, než to dupat. Tak, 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 teď to skopeme. A bude večer, tak se prvně vyspal, že bojovat tady fakt nepotřebuju zrovna. Tak. Hop, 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 super, tady to už podupem.
Hop. Dupeme, dupeme. Tak. Tady. Tady. Ej. Ne, tam ne. Tam to roste. Tak, dobrý. Pak zbytek dodupeme, až to vyroste. A kolečko si klidně seberu. Kolik to bylo? To byly dvě, ne? To už tam byly dvě. No, tak dobře, no tak ne. No. Tak šup nahoru, když tady něco přijde. Bude mi to chtít zabít. Oh, lopatu už máme skoro zničenou. Lopatu, lopatu. Tak, jdeme nahoru. S vaším ultra super mečem. Tak, tady něco zajímavého. Pavouk, les, strom, strom. Dobře. Hodně zajímavého. Tak, nejprve jsem se zavěděl, tak velký barák, který stačí tohleto. Ach jo, spíhy. No, hůra. No, mohli jsme si... Ne, já stanu. Já stanu. No. Jsem se už vyspal. Ne, dobrý. Takže to já... Ještě si teď vyrobím, tak když už jsem tady, tak já si vyrobím nějaký ty věci. A pak až půjdeme spát. Takže, co jsem to chtěl? Jo, dřevo mám, takže to asi udělám tyčky. Hop, dobrý. Tak, já si udělám i krumpáč. Tady už máme taky kelu. Dáme si určitě lopatu. No, víc nepotřebuju, dobrý. Tak, to si dáme takhle sandé do rezervy. Obilí. Vypadá tady chleba. Out, nejfok vypadá jak chleba. Ale ne, já chleba nějak nepotřebuju, jídlo zatím máme. A to bychom se nějaký mohli vzít, protože ty dva styky už nám moc dlouho nevydrží. Tak, a teď půjdeme spát. Tak se zase vyspinkáme. Tak, no a co teď budeme dělat? To nějak dneska moc stíháme. Já to tam asi půjdu ještě. Máme, au. Bož. Kdyby jsme mohli udělat nějakou tu ohrádku na ty slepice. Jo. Já jsem se chtěl vzít crafting, to byla ta jedna věc, kterou jsem chtěl, ale tak dobře nevzal, tak my si ji sem dáme. To je dobrý tady mít, že jo? Tak si takhle se ji položíme a uděláme si nějaký ploty a normálně... Je, sakra. Tak a normálně si tady uděláme prostě jako ohrádku, tak asi v tomhle místě bych to viděl. Takže takhle, tady bychom to... Lopata. A hnedka ta železná kopa líp. Tak, tady bych to skopal, tohle já tady nechci, ježiš, to jsou zase materiály, tři druhy nějakých kamenů a... Ach jo. Tak, ještě tady takhle, ať mi tady nestrašit, tak chci jenom hlínu. Co to je? Jo, pazurek. Hej, tak ten se to ještě neviděl. Zajímavý. Zajímavý text čopek, to je dobrý. Tak. Dobrý. Takže uděláme si tyčky. Děláme to z těchto 19. Možná by to mohlo stačit, ale já jsem vlastně zapomněl, jestli to dělá jako zase jinak. Takže... Tak... Kolik máme? 48. To by mohlo stačit. Hej, tady ještě mi to kouká, to se mi nelíbí. Takže to ještě zaděláme. Tak. To je zajímavý plot, ten je ale pěkný. Jako ale fakt ten plot... Tohle dřevo se mi tady líbí. Sice je to jakoby břízový a nedává to logiku, že bříza takhle vypadá. Ale... To je jedno. Tak, děláme to takhle malinký. Na slepice to stačí malinký, takže... Není co řešit. A akorát jsme si tam udělali vrátka. A ještě jedno dřevo. Ne, mě prostě musí chybět jedno dřevo. Puš. Jdeme skácet hod, jeden strom. Ale, myslím, že zombie a kroužkový mrnění. To chci, já ho chci. Já ho chci. Ježiš, ty děláš pazvuky. Víš, kolik vás tady je? Já hořím. Já hořím. Au. A tady vám ten oheň, tady hoří to hodně dlouho v tom hardcore, což je blbý. Já nechci kvůli takovýhle blbosti umřít. Se pořádně najem. Tak, dám si do ruky jídlo, co to je? My jsme dostali kroužko. My jsme dobrý. Máme kroužkový boty. I když tohle toto není tak poznat. Opačně. Tohle jsou prej kroužkový boty. Ještě dám na vyhle.
Okej. Okay. Oni teda dávají i méně brnění, jo. Ale prostě máme kroužkové boty. Chápete to? To je vzácnost, to nejde vyrobit. A necháme se tam tyhle. Tak. Ty si necháme někam na památku. No, já jsem. Jo, ten strom jsem chtěl. Tak. OK. Jo. Fakt to budu kopat krumpáčem. Dobré. Tak. OK. Hopity, hopity, hopity. No, to se jako jednou prknul, jsme museli pokácet celý strom. My jsme ale eko. Profíci. Tak, šupy to. Tak, vrátka vyrobený. Tak, ale my, jo, necháme to, takže otevřený. Tak, a potřebujeme semínko, tak vyrostlo tady něco? Ne, jo, vyrostlo, super. Jo, já jsem dobrý, já jsem šlápl zrovna přesně na to, co jsem chtěl, ale... nespadlo mi z toho to obilí. Jímel, no tak to je jedno, máme aspoň tohle. Tak slepičko, ale, díky. Ale, dokonce i malenká jde. Už jsem vlastně vyhodil, ale slepička zase taky hodí. Tak pojď. Jdeme. Hej. Vy nemáte oči? Myslím si, že ten, kdo vyrábí tenhle textčepek, zapomněl na něco důležitého. Na jeden jako orgán. Nevadí. Na mě, že vypadá jako duha. Tak. Nebo spíš jako broskev. Já nevím, jak bych nazval tuhle barvu, nebo jako vypadají. Jako v podstatě už vypadá jako pečený kuře, jako. Vypadá to jako, kdyby byly pečený. Hlavně ty křídílka. Vidíte ty křídílka? Ty jsou úplně pečený prostě už. Ty už nemusí ani na pekač. No víšte, vy se mi budete hodit. Pojďte. A oči, tak člověk nemusí dloubat. Tak jo, tak pojďte. Tak vyslepit se máme, to je základ, si se tyhle ty nemůžeme roznožit, ale se počkat, až tamhle ten prcek vyroste. A tak možná byste dal elejt ještě nějaká. Určitě jo, ale... zrovna to dělají, tady nenajdu, že jo. A jako od někač daleka ji hodit nebudu, takže... no tak kašlu, seber si vajíčko. Mora to vajíčko, prostě musí zrovna mizet, ale tohle je jiný a tady, no tak tam hodíme tohle. A škoda. Tak. Tady můžeme zasadit semínko. Aspoň. No a padlo, natáčíme. No, já to asi ukončím nějakých 20 minutek. 25 máme určitě za sebou. Takže já se s vámi rozloučím. Pokud se vám tohleto video líbilo, dejte video lajkem. Pokud chcete, abych natáčel tuhletu sérii častěji, tak taky dejte like. A můžete dát odběr, můžete to video sdílet, naštivte naši Facebook stránku, odkaz máte v popisku videa, naštivte naši webovou stránku. A já se s vámi loučím, uvidíme se někdy u dalšího videa. Čau. Čau.